Tak dobrý den, já vás vítám u dalšího podcastu Deep Talks. Dneska s Terezou Salte, kterou možná znáte jako Tereza in Oslo, blogerka, autorka knihy Šlehačková oblaka a autorka podcastu V oblacích. Takže ahoj, vítej. Ahoj. My jsme vlastně takový... Uh oba ambasadoři podcastů v České republice. No, no to já bych se takhle vůbec nenazývala, já si myslím, že já od toho mám úplně dost daleko teda No nemáš, vždycky, no, to... vždycky, mě v tom že žebříčku přeskakuješ a tak se tam střídáme. no teď Bůh ví, jak ten funguje, no. to tíš, víš? ne, mě to přijde super, já si tě občas pouštím v New Yorku mm -hmm. a je takový hrozně hezký, milý povídání. Takže tak to mám radost, no, uh, to určitě posluchači Deep Talks uh, vyskoušejte podcast od Terezy. Děkuju, děkuju. A samozřejmě máme tady zelený čaj opět. Mm -hmm. Signature drink. Tak, tak je, na zdraví. Já Takže tak zvědala. někdy za půl hodinky přijde moudrost. Za půl hodiny až? Za půl až. hodinky, no. Do té doby to budeme nějak zvládnout Aho. bez toho. To doklepeme teda. Jinak mně se strašně líbí uh, to, co máš napsáno na Instagramu. Mm -hmm. že žongluješ mezi mateřstvím a biznisem. No, to je pravda. Což je úctyhodná <laughs> dovednost, protože si myslím, že to dneska řeší uh, spoustu žen, i mých mm -hmm. klientek, jakože uh, strašně často na tohle téma narážím. Hmm. Tak rovnou se do toho pustíme, tak jaký je klíč k žonglování mezi materstvím a biznisem? No to já vůbec nevím, já si na to snažím pořád jo. přijít. Protože proto to, to, <laughs> to je tak jako šíleně těžký, protože... Uh, jako ty mateřský hormony s tebou samozřejmě nějak jako lomcují. No se mnou úplně ne, ale... No, já jako se jo. <laughs> Ale ne. takže ty pořád si jako připadáš, že vlastně pro to dítě tady musíš bejt Aha. a chceš pro to dítě tam být, A každý to má trošku jinak nastavený, někoho mateřství fakt jako pohltí a už ho jako nikdy nepustí a, a všechno co je okolo, tak uh, prostě už jako neexistuje, víš, nebo prostě jako ztratí zájem o to. Aha. Mě to teda taky pohltilo poměrně jako razantně. Nicméně, já jsem takový člověk, který prostě pořád sedí jako na deseti židlích a měla jsem takovou utkvilou představu, že to jako zvládnu všechno. Aha. Víš, jako, že, že to, že mám dítě, že to je fajn, že jako se mu věnuju pořád a to bude super, ale, ale že ale jako ještě dítě jako blog spí, a podcast. no, přesně a tak, no. Business. Takže uh, já vůbec ten klíč nemám a fakt se na to snažím jako přijít. Co je to, uh, jak by to jako mohlo fungovat, aby. Uh, protože prostě vždycky jako William bude číslo jedna, přesto jako náhle vlak a to mám úplně jasně nastavený. A, a nechci prostě se pak jako ohlídnout zpátky a říkat se, ty měla tam být víc, nebo jasně. prostě to ti za to jako nestálo. No. Takže, takže pracuju po nocích, nebo pracuji, když William spí, což je samozřejmě neudržitelný <laughs> Ale jako přitom dlouhodobě, jechový, no. uh... Že, z toho tvého podcastu a že všeho vlastně působíš hrozně takovým vyrovnaným a spokojeným dojmem, takže já, já jsem to spokojný, asi jakoby uh, jde, to žonglování. Jde, no hele, jde, ale uh, jsou, taky, uh, jsou taky jako momenty, kdy to na mě všechno padá mm -hmm. a kdy, kdy to fakt jako nejde a kdy si říkám, že jsem fakt jako blázen, mm -hmm. ale uh, jde to z jednoho jediného důvodu a to je to, že můj muž, Jon Erik, je naprosto skvělý a a tím, že je Nord, tak oni v Norsku mají nastavený trošku jinak to, kdo se stará o děti. Mm -hmm. A ti tátové tam chodí jako na otcovskou dovolenou, která je jako mezi nějakýma dvěma až třema měsícema. a on je na to prostě naprosto jako zvyklý. Jo, a, kolik, a kolik procent, mm, jako všichni, nebo 80, jako, nebo 20? Jako, no. Ne, fakt skoro všichni. Tam fakt? je to fakt jako úplně jako běžná věc mm. a ty tátové se na to neskutečně jako těšejí. A oni většinou si to vezmou, když je jako léto teplo, takže jsou prostě tři měsíce někde, ale když to dítě je až trošku jakoby, starší. Jo? No, takže žena má mateřskou a normálně hmm. se hmm. dítěti a pak ten hmm. otec si vezme tu otcovskou hmm. a já s ním taky. Jasně. No, a, ta, no, tak a ta mamka je, se vrací zpátky. Buď se vrací zpátky, anebo si to vyberou uh -huh. by, že ona má ještě, jakoby, že si vezme třeba neplacený volno, nebo nějak, no. se, to, nějak se to takhle jako nakombinuje. Takže uh, Joni byl na to víceméně jako připravený a těšil se na to. Uh -huh. Ale my jsme to teda neudělali tak, že by měl jako dva, tři měsíce v kuse, ale má každý pátek, takže já se mohla v pátek vrátit jako do práce. To je možná ještě chytřejší, že jo? A teda pak, když mi přestal stačit pátek, tak uh, si vzal i středu. <laughs> takže teď má středu a pátek. No. A za pár hmm. měsíců ještě pondělí. středa. <laughs> a, ano. Ne, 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 ale jako je to, je to skvělé, jako pro mě je to úžasný, protože uh, já si myslím, že já jsem uh, mnohem lepší máma, když prostě můžu jako trošku uh, z toho jako odejít. Aha vyřádit se kreativně nebo prostě potkat se s lidma, mluvit o něčem jiným a pak se se vrátit. A fakt to jako na sobě jako velmi hluboce vnímám, že jsem prostě jako lepší máma. To je krásně popsáno v knize Dávat a brát od Adama Granta, mm -hmm, mm -hmm. že on tam popisuje roli takzvaných obětavých dárců, což jsou vlastně hrozně dobrosrdeční lidé, kteří se věnují tolik druhým, že vlastně mm. zapomínají na sebe, na své potřeby. Že to jsou přesně ty maminky, které se věnují tak moc dětem, mm. až vlastně vynechají svoje koníčky, čas na sebe, a de facto pak přestávají hmm. i být, jako by, uh, že se to pak projeví zpátky jako takové bumerang. Hmm. Hele, tomu věřím. Jako Anena darmo se říká, že spokojená máma, spokojený dítě, nebo spokojená máma, spokojená rodina, protože hmm. prostě ta matka tam jako ovlivňuje tu atmosféru neskutečně. A já to vidím fakt jako na sobě. No, že Prostě když já jsem v pohodě, tak vlastně všichni jsou takový jako poklidní a tak. No. Ale úplně, úplně ty mámy jako chápu, protože. Uh, já si myslím, že je to možná daný i tou společností, že prostě máma má být doma a má být u toho dítěte a když to tak nedělá, tak je to vlastně špatně. A, a pořád je to v nás jako hodně zaretý a, a pořád, když třeba já píšu o nějakým tématu, že že jsem částečně třeba zpátky v práci nebo ne, tak vždycky je tam jako poměrně velké množství lidí, který, který to nechápou a který ti řeknou, ty jo, teď máš být doma. Jo, ale je to takový hodně jako jemný téma, nebo ne jemný, ale prostě je to takový jako tenký let a každý to vnímá jinak a každý, každý si to může podle mě udělat jako podle jeho vlastního rozhodnutí a je to jeho volba, no. Nemyslím si, to... si, že tohle je dobře a tohle je špatně, takhle se to prostě nedá říct, no. Takhle myslím si, že naštěstí mám pocit, že ta naše generace je víc jako liberálnější tady hmm. v tom, že uh, si spoustu alternativních uh, škol, školek, všeho. A že vlastně už jako se daleko více respektuje ten jiný přístup, než možná kdy, kdyby určitě. jsme se o to snažili, nebo kdyby se, se o to snažila před 20 lety. No, tak, určitě tak, to, jako nám, jasně, jasně. nešlo. Jo, jasně, jako ten vliv je tam jako vidět. A je, je obrovské a já jsem za to ráda, protože mně přijde, že i pro to dítě je to jako zdravý. My jsme se teďka vrátili, jsme byli v Norsku na Velikonoce, vrátili jsme se, byli jsme tam celých těch nějakých 10-12 dní jako mezi dětma, a jednou tam má sestřenice, bratrance a tak. A já když jsem s ním snídala v to pondělí, byla jsem doma prostě sama tak něho normálně jako bylo líto, že jsem tam s ním jako sama. Víš, že mm. prostě nemá ty děti kolem sebe. A úplně jsem si říkala, ty on se musí jako hrozně nudit vlastně se mnou. A, a, to já nejsem jako typ mámy, která prostě sedí doma pořád, jako my jako furt někde jsme, něco furt vymešlíš a chodí na různé kroužky a tak. Ale pořád jako úplně v ten moment se mě to tak jako dotklo a říkám si, ty, jestli on by fakt nebyl jako šťastnější ve skupině prostě dětí. A neříkám, že by tam měl být od rána do večera, ale prostě víš, na určitý jako, období nebo na nějaký čas, jako třeba třikrát v týdnu, tak, tak je jako, to tak jako intenzivní vzpomínka, mm. protože je to tak jako čerstvý, víš, tak od té doby o tom jako hodně přemýšlím. Super. My se podíváme jako z nadhledu na uh, všechny ty tvoje významné témata, tak já mm -hmm. si dovolím začít tím uh, oslem, z měla pět mm -hmm. let. Tak uh, máš podle, podle mě jako docela dobrou, unikátní zkušenost toho srovnání zase dvou kultur. Mm -hmm. Tak uh, co? Si na Česku vážíš, nebo čeho si na Česku vážíš díky hmm. to jejich zkušenosti tam? Hmm. A naopak, pak, co zase my se můžeme učit od nich? No, já jsem tam jako spousta věcí hodně prokoukla, když, já, když jsem tam jela, tak prostě Norové a vůbec Skandinávie bylo pro mě naprosto jako ideál. Takže já jsem tam jela s těma fakt že bojím má a spousta věcí jsem neviděla. A je fakt, že za těch pět, pět let jsem si fakt uvědomila, jak my jsme jako dobrý lidi a talentovaní lidi a neskutečně jako pracující lidi, my prostě fakt jako, uh, to je prostě neporovnatelný s těma norama, protože podle mě tady je tak obrovský množství lidí, který jako když mají nějakou ideu, nápad, tak do toho fakt jdou a, a dokážou prostě ze sebe sedřít kůži, aby to dokázali. Mm -hmm. A ti norové, uh, oni jsou takový, uh, když to fakt řeknu jako naplnat, jsou takový jako líní. Fakt? Hmm, hele, nebo no. já to, hele, já to nemůžu házet do jednoho pytle, no. ale takhle, když se tak jako podíváš na tu společnost, porovnáší, možná je to tím, že já taky žiju v určitý bublině jako lidí a žiju v Praze a kolem mě prostě žijou lidi, kteří rozjíždějí startupy a prostě angažují se, vystudovali v zahraničí, vracejí se, chci, ti jako něco zrovna jako zase předat. Ale přijde mm. mi, že uh, ti norové, protože mají takový pohodový styl života a protože mají Skoro všechno jako naservírovaný. Tak, jo, tak, to tak to... nemusí se tak jako snažit, jako ti Češi. Uh -huh. Já si právě myslím, že v tom Česku máš určitě pravdu, že je tady strašně moc a to se mi líbí startupů, nebo prostě lidí, kteří se o něco hmm. snaží, hmm. otvírají si nějaký bystra nebo uh -huh. nějaký prostě bezobalový věci a tak uh -huh. dále. A je to potom vidět i třeba, že se to propisuje i do toho New Yorku, že do toho New Yorku Lítaj, uh, Check Invest dělá program pro český startupy. Uh -huh. A já jsem tam vždycky chodím na těch konference, abych si jako seznámil s těmi Čechami, jinak se podíval, co se děje. A přijím, že tam je spoustu super jako, jako nápadů. Já jsem vždycky na to hrdý. Češi jsou to Češi. češi. Prostě. <laughs> jo? Ale já s tebou fakt souhlasím. Jako češi jsou, podle mě prostě je to jako fakt unikát a světový unikát. A myslím si, že my si jediný, co nám tak jako chybí, je to, je to naše sebevědomí. To jako vidím úplně všude a Protože my, když už to třeba vybudujeme, nebo ten nápad máme, tak uh, mi to dost často jako skolabuje na tom, že to prostě nedokážeme jakoby prodat. No, a, a ti norové, ti jsou sebevědomí, i když prostě u mě jako nula nic. Já se dole říct, že to jsou i ty Američani, že jo? No, mm. uh, vždycky na konci nějaký přednášky prostor pro dotazy. A vlastně oni se jakoby hlásí a ptají, aniž by měli dotaz. Mm. Ale vidíš jako naprosto se jakou sebe důvěru toho, jako <laughs> mm. a... Mm já se vlastně čím dál tím víc, možná jsem i jako radši za ty nesebevědomí Čechy, než za někoho sebevědomího, ale vlastně jako uh, někdy trošku jako na pěstičku. Hmm. Hele, já jsem tohle měla, když jsem tam byla na univerzitě, když jsem tam studovala. A já jsem z toho fakt jako byla v šoku, protože Uh, ti lidi prostě byli opravdu schopní tam mluvit a fakt jako dlouho, ale... Jo, to je ale, ale ani nic neřekli. A tak jsme so nám jako seděli <laughs> s tou mojí kamarádkou, ta byla shodou okolností taky češka, a říkám, ale já bych prostě takhle nikdy jako nevystoupila. Uh -huh. a, a, to stejné se mi stalo i, i, v Dánsku. Já jsem byla na sportovní škole taneční. A, a tam se mě i jako hudební jako vybavení a tak. A byla tam jedna Dánka a ta sezvala prostě celou celou tu školu, jako tam nějakých 50-60 lidí v tom našem jako semestru. A že jako teda udělá nějaký vystoupení, že bude hrát na piano. Aha. No ale bylo to naprosto jako šílený, tragický, hrozný, jako ona vůbec neuměla hrát, jo, ale prostě ona jako to tak chtěla jako ukázat, a já říkám To je strašný! Ale, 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 ale já prostě to bylo chtěpý, protože já, já jsem v té době hrála na piano jako 20 let a já Aha. prostě bych neměla ty koule tam jako sezvat zvat a říkám, hele, tak já vám ukážu, jak hraju na piano. Jako já to já jsem, je prostě ten to. obrovský rozdíl v té mentalitě. Já prostě. jsem si teda jako na svrbě mýho, mýho uh, kolegy v pokročilém věku půjčil od kapely kytaru a zahrál jsem mu písničku a bylo to taky ostudný, jo? Ale no dále, to, to nebylo takový. Bylo to... <laughs> <laughs> ale to si neslyšel. Ne? Ale to je jiný, jako, jako mně to přijde právě naopak, mně to přijde jako... Jako na jednu stranu jako dobrý, když ty jako se vlastně nestydíš, ale přijde mi takový jako blbý, že, že, že to vlastně pak jako někdo, vlastně prostě ty lidi tam nejsou jakoby upřímní, mm. víš, že oni ti jako tleskají, že to bylo super a přitom no, úplně nevím, a... jestli si jako mysleli, jestli to fakt super bylo, no, ale mm. otázka je, Uh, jako jestli možná ta holčina prostě díky tomu jako jí to by začalo víc bavit a začala no. se zlepšovat. Jako to je, to, to je ta Nebo druhá celý věc, jako... život bude žít v bublině, že všude bude chodit a hrát a, a nikdy zkudila. nikdo neřekne, že to je špatný. <laughs> nevím, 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 ale je to takový zvláštní, ta je jedna z těch věcí, která mě jako hmm. zarazila. Takže určitě jako bych se vrátila na tu odpověď té otázce, tak Určitě to, že Češi jsou jako fakt skvělí pracovitý, talentovaný no. a že ti Norové naopak nejsou, když to tak jako No. ale zase na druhou stranu, jako neříkám, že jsou to všichni, jo. ale opravdu prostě tak jako ta, ta široká veřejnost, je to tam tak jako cejtit z toho. No. Ono, kdyby se na, na, natáhla nějaký spektrum té sebedůvěry, kdyby tady byl nějaký ten úplně uh, namyšlený člověk, který nevidí ty svoje nedokonalosti hmm. a tady hmm. ten ultra pokorný, tak já si myslím, že... Je přesně někde uh, mezibeh důležité. Nějaká taková jo. ta zdravá sebedůvěra, taková ta s pokorou. Nebo... No, jasně, určitě, určitě. Jako s tím naprosto souhlasím. A to nám chybí právě. To, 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 je, to, to chybí, je vidět, no. že, hmm. že bychom se v tom mohli jako češi trošku posunout. Hmm. Zároveň, uh, že krásně si říká u nás, že se mu chvála smrdí, takže <laughs> lidi to, to jako od malička slychávají, že vlastně se jako člověk nechválí. A myslím, že to je to jako destruktivní, že bychom no. měli, měli uh, vymazat z, ze, ze slovníka českého. Samochvála smrdí. Samochvála smrdí, no. Hele, no, no, jo, no. Je to jako, zase fakt to záleží jako na situaci a, a na tom prostě. Zase, když jako někdo přijde a řekne, hele, tohle fakt se mi jako povedlo, Aha. tak mi to přijde, že to je jako. je to dobrý? To je to dobrý někdy, no, no. Jo. No. Tak super. Tak si budeme říkat, že samochvála nesmrdí. <laughs> Já to občas někdy říkám, tady. že samozřejmě samochovála smrdí, když je neobjektivní. Hmm. Když si někdo myslí, že je vtipný a není vtipný, no tak to smrdí, že jo? No jo no, Nebo když někdo si myslí, že umí hrát na, na klavír no, a neumí hrát hmm. na klavír, tak to hmm. trošku jako hmm. zatuchá. Ale hmm. když opravdu někdo dělá něco dobře, hmm. třeba prostě strašně mám rád uh, lidi, kteří v něčem mají nějaké mistrovství. Hmm. Já hrozně hmm. rád používám příklad Martina Žufánka, mého kamaráda, který. Uh, máš o destilérku a vidíš na něm, jak prostě sbírá ty švestičky, jak v tom má mm -hmm. úplně to. Tak uh, když prostě přijde a řekne, že udělal dobrý absint, tak sakra, přece tak je to, dobrý. to je dobrý. Mm, to není mm, samo chvála, která bychom dělali. Takže, když to je podložený něčím, tak se si to je hrozně zdravý umět jako říct, hele, s hrdostí, prostě. Dobrá s tím věc. souhlasím. Hm. No a ty to umíš? Hele, uh... <laughs> To, to, tohle je pro mě třeba taky velký téma, že se to musím v té Americe učit, hmm. protože tam jako by to jinak nejde. Tam člověk musí až, si až si někdy musí jako hmm. se mě prodat. Hmm. A já tam zdaleka vůbec nemám vyhráno. I když třeba jako knížka se prodává, je všude hmm. ve, ve, všech hmm. tak je tam ještě velký krok k tomu, že daří se knížce, ale než někdo začne poptávat mě, nebo než tam budu mít možnost, jako, já tam se teďka vracím na měsíc a půl a mám vlastně jednu přednášku na začátku, jednu na konci. Hmm. A mezi tím mám asi dva rozhovory a na měsíc a půl je to hrozně málo. Hmm, hmm. A musím teďka jakoby tam někde jako, uh, říkat, že to je teda dobrý a je mě to hrozně proti srsti. Víš, hmm, jako, hmm. jako prodávat sám sebe a vlastně říkat, hele, ta knížka je dobrá, protože já chci by mluvila sama za sebe. Ale bohužel v té Americe, když to neděláš, to a všichni ostatní to dělají. Hmm. Tak se to, to nejde. musím naučit. no. Takže není mi to přirozený, ale hold, se nedá nic dělat, jdu tam do boje. Děkuji. No, tak to je správný entuziasmus. Tak to je, je správný brečet, <laughs> který jsem dneska vzal. <laughs> Češ, <češi> to dokážu. <laughs> Když se podíváš z nadhledu na svůj podcast, mm -hmm. tak který témata pro tebe byly vůbec ty nejoblíbenější, který ti bavilo rozebírat? Mm -hmm. No, hele většinou to byly ty, na které byly jako nejlepší reakce. A to byly takový ty, které jsou jako spontánní. Takový Aha. ty jako bez přípravy, extempore, já to tam jako nazývám. Takový ty, kdy fakt jako pustím ten mikrofon a mluvím a nadhodím prostě jenom téma, o čem mluvím. A klasicky to je jako Norsko, všichni, všechny jako mm -hmm. zajímá Norsko prostě a, a ten rozdíl té kultury a to je Takže to, co jsme to vlastně on... začali. Přesně Super. tak, no úplně si, úplně z, to, úplně z to odhadnu. Norsko je hodně oblíbený a jako velmi oblíbené je o tom, jak jsme začali podnikat. Mm -hmm. Protože to je taky něco, o čem já jsem jako nikdy vlastně takhle jako do detailu nemluvila a někdy jsem vlastně jako by ten příběh jako jim neukázala. A vlastně spousta lidí si možná i díky tomu podcastu jako uvědomilo, že to není jenom tak, že jsme k tomu jako přišli jako slepý k houslím a, a bylo to a byla tady firma, ale že zatím je fakt jako obrovské množství práce a spoustu let práce a, a spoustu nevědomostí a přešlapů a, a věcí, které se nepovedly a lidí, který nás jako podkopli a zklamali. A, a to je podle mě důležité o tom jako mluvit. Možná i víc, než já jsem jako Teďka mluvila. Vlastně asi neznám jediného úspěšného podnikatele, který by to neměl brutálně vydřený a brutálně mm. těžký. Jakože opravdu jako mm. nikdo k tomu nepřišel jako mm. slepej k houslím. A mm. ono to pak třeba tak může vypadat, že, že, že ty lidi vidějí až ten tak finální vypadá, produkt, no. a už no. vidí, jak to funguje, ale už nevidějí těch jo. 90% firm, který zkrachují. a těch neviděj, nápadů, těch, který no. jako vlastně jsou úplně jo. k ničemu jo. a aby minul... jo, To je pravda. Takže možná asi tyhle dva. Teď jsem natočal nedávno o svém dětství, což bylo jako pro mě jako Pro mě je důležité, že já musím tačit o tématech, které jako mě baví. Uhum. A pak, pak se o tom jako mnohem líbě vypráví. Takže dětství bylo super a pokryla jsem tak 2% toho, co jsem chtěla říct. A byl z toho asi 50-minutový podcast. A je strašně zajímavý, jako na tom vidět, víš, takový to... Takové ty spojitosti, jak prostě já, když teďka mám jako svého syna, tak to vidím, víš, jak naši přemýšleli a co já bych mu chtěla dát a jak bych ho chtěla výst. A vlastně to pro mě nabírá úplně jako jinou, jinou dimenzi, než to dřív jako mělo. No. Ty tak. vzpomínky a všechny ty zážitky a tak. To je super. Jako uh, ta vidíš, to já jsem hrozně dlouho nespomínal na dětství, no, no to že se vlastně se člověk v tom staré typu toho běžného života, vlastně, že bych se zastavil. Hmm. Občas, když jsem na návštěvu našich, tak tam mám takový jako ty alba, kde jsem jako dítě, mm -hmm. tak jako jednou mm -hmm. za rok prolistuju. Fakt a je to dobrý, fakt je to, je to skvělá je to, je to, terapie. Jako za prvý se o, o sobě toho strašně moc dozvíš a čím jsi starší, tak tím to vnímáš prostě jinak a spousta věcí jako znova pochopíš a, a mě to jako fascinuje. No, a nebo víš, i třeba jako narazíš na témata, který, nad se jako tak jako, nebo na situace které se jako mávnou rukou a vlastně byly pro tebe jako mnohem drastičtější, víš, nebo yeah. víš, máš nějaký jako v hlavě jako představu, jak jsi to vnímá, ale když teďka jako už si můžeš říct sakra, tak možná to nebylo úplně tak pohodový, jo. Takže na spousta no. věcí i jako přijdeš, no. Tak to, to, je zkus, super, to zkusím, no. no, si udělám deep talk o svém dětství. De Deseti hodinovej. <laughs> Deseti hodinovej. <laughs> ne, fakt to zabírá hrozně jako času, to zase jako další <laughs> věc. Já jsem to vzala podle mě tak jako podle mě dost rychle na to, kolik jsem toho chtěla říct a bylo z toho fakt 50 minut. No, tak pozor na to. <laughs> Jinak uh, vlastně ty naše podcasty jsou jiný, že Já je dělám z hosty, ty je děláš sama mm -hmm. a my jsme, my jsme to začali natáčet, tak jsme se o tom bavili, jaký je ten rozdíl no. a já, já to teda zkusím Oh, taky někdy. V no, no, Americe, je to, je to Až nebudu mít žádného hosta, tak si udělám self deep talk. <laughs> je to takový zvláštní, no. Musíš, musíš, pořád jako držet tu, tu no. ní, Já jsem si, že to daleko těžší. Já si myslím, hmm. že tady si můžeme prostě jakoby pinkat a Jasně? když někdo mlčí, tak ten druhý něco řekne, ale když tam jsi sama a mlčíš, tak je to... No tak když mlčíš, tak, uh, tak, tak to pak No, <laughs> ok. když jako hodně dlouho mlčíš, tak, <laughs> tak já to vystřihnu, okay. no. když jsi říká, tak sakra, co bych tam řekla. Mně se strašně ale... líbila ta část, jak si říkala, že to vlastně musí bavit tebe. No. Já, já to mám podobně ten, co říkám u prezentování, mm -hmm. že vlastně když člověk prezentuje, tak by měl uh, ho to taky bavit a mm -hmm. zároveň třeba si tam dát vtip, který tomu člověku přijde vtipný. Ježiš, toho bych Takže... se bála u sebe. No. Protože <laughs> ne všechny vtipy, které mě přijdou vtipný, přijdou těm ostatním. ale to je vlastně úplně jedno. No jo, ale pak no. počkej, pak ti tam sedí publikum a nikdo se nesmíje. Ne, no, ale rozesměješ sebe a pak rozesměješ je. <laughs> tak jo, ale já jsem takový, já to jako nejsem, ale věřím, že pro někoho. No, to je ideální, že to Ale kolik všem, no. toho čaje ještě bude? Ale v pohodě, to je, ale je, je fakt dobrý teda. Už, no, už je to tom. půl hodina, už jsem rozmyšlená, Právě, rozmyšlená. už jsem Už se to rozjíždí. Jo, <laughs> je pořád dolejva. Tak ještě, uh, bych si toho chtěl víc probrat, ten váš biznis. Mm -hmm. uh, myslím si, že hodně lidí asi, asi bude znát uh, Elite Bloggers. No, já, já doufám. A... <laughs> že v tom dobrým smyslu. To taky doufám. Spojujete teda značky s influencerama? Mm -hmm úplně basically řečeno, ano. Hmm. A kde, kde, se zrodil ten nápad? to se tě teda určitě všichni ptají, takže... To vůbec nevadí, je to, to, vůbec nevadí, já to jako dotaz o tom, Ne, ale... já o tom ráda mluvím, protože je to podle mě hrozně jako důležitý pro ten celý projekt a, a... <coughs> Takže ten nápad, no, tak já tím, že jsem blogovala od nějakého roku 2012, myslím, no, to už bylo sedm let, to je šílený, 2012, tak a vůbec jsem teda nevěděla, co to je blogování, jak, jako v té době jsem žila v Oslu, takže jsem blogovala o takových těch jako strastích a slastích. I terapeutické vlastně. Přesně, no, no já jsem měla zase jako hodně náročný jako období, takže jsem potřebovala v sobě najít i takovou tu jako optimistickou terzu, kterou jsem dřív byla. A ten blog mě jako v tom pomáhal, protože jsem tak jako mohla vypsat ty své myšlenky a ty, ty, ty lidi v tom evidentně jako nacházeli taky něco víc. Takže jsem prostě blogovala a pak a, a v té době celá Skandinávie jako to tam prostě blogování a vůbec blogerky prostě hejbaly jako veškerou, veškerým prostě hmm. světem mediálním, vším možným. Byly v novinách, byly v médiích, byly prostě úplně všude. A my jsme tam jakoby viděli, jak nějakým způsobem to funguje, že oni navazují různé jako partnerství se značkami, ty značky je třeba podporují, když někdo chce začít běhat nebo běhat, tak prostě jo, vzniká tam prostě taková jako hezká jako symbioza. No a tady u nás to dospělo do takového bodu, že já jsem pak teda vyhrála nějaké ocenění v tom blogu a začaly mi chodit taky e-maily od těch firm. Hmm ale ty byly naprosto jako komický. <laughs> a opravdu... Máme tam tady pět korun, když no, nám no, 30 příspěvků. <laughs> no, až takhle to nebylo šílený, ale fakt to bylo třeba jako za pár ponožek, Aha. prostě který, který, který oni by oni mi teda poslali, v hodnotě, já kolik set korun, možná dvě, já vůbec nevím. No. Tak prostě požadovali fakt jako velký množství postů na Instagram, na blog a na Facebook. Aha. A jenže nejhorší, co na tom bylo, to byl ten fakt, že oni chtěli, abych já napsala, že jsem si je koupila ty ponožky, jo. protože jinak by to nebylo věrohodný. No a já jsem to absolutně jako nedokázala pochopit, hmm. jaká ta myšlenka je zatím, co víš, jak to prostě jakoby opravdu je. A mě nejhorší bylo na tom, že uh, já jsem to pak, pak jako viděla na těch blozích. Jak si jo. jako spousta těch blogerek opravdu. Že narazu všichni koupili stejný ponožky. No. A, a ponožky. Je to hmm. fakt, fakt, to bylo jako blbý, protože. Uh, prostě podle mě to jako ničilo, ničilo vůbec jako to jméno těch blogů a on v té době to tady tolik lidí jako neznalo, nečetlo, ale my prostě, jak jsme měli to porovnání, to, co se děje ve Skandinávii, to, co se dělo tady a pak to prostě docela i dost jako dlouho bublalo a těch e-mailů začalo chodit mnohem víc a byly to najednou desítky e-mailů denně a, všechny byly tak trošku přitažený za vlasy a bylo tady opravdu málo lidí, kteří jako to uměli uchopit a který prostě řekli, OK, řekneme, že je to reklama. Nevadí nám to, protože prostě ta důvěryhodnost vůči těm followerům je strašně důležitá. To jsem četl, že to stoprocentně přiznáváte. No, těch tady bylo strašně málo. Aha. Takže, no a vygradovalo to tím, že já jsem v Oslu nemohla najít asi skoro rok práce. prostě po tom, co jsem ukončila studia tam vysokoškolský, naučila jsem se norsky, vzala jsem si nora, měla jsem norský příjmení, kdy všechny ty atributy by měly být jako dobrý a, a, a pro mě jako prospěšný, ale prostě já jsem to práci fakt nemohla najít. Takže jsem se na to norsko i tak trošku jako naštvala, No a přišel e-mail od uh, norské agentury, která mě chtěla zastupovat. Vůbec vlastně nevím, kde, kde, na mě přišli a Tereza Inoso, asi jsem se někde tam jako, nevím prostě, asi nevím jak to, jako asi hledají prostě influenci. A no a já jsem byla úplně nadšená, říkala jsem jako Jonimu, tomu musím muži. A on říkal, no a to je přesně to, co my uděláme jako v České republice. Prostě založíme agenturu a budeme tady kultivovat ten trh a budeme to dělat tak, aby to bylo... Uh, aby to bylo prostě důvěryhodné, budeme přiznávat reklamu, aby to bylo transparentní a budeme i těm blogerům vyjednávat prostě férové podmínky, ale zároveň i těm firmám budeme prostě jako stoprocentně garantovat, že takhle ta cílová skupina, kterou oni chtějí mít, tady to nejsou nakoupení followeri, tady ten dosah prostě je a jo, že prostě jako kultivovat trošku ten trh, Olé. který tady byl fakt jako prožraný v těch v tom roce 2015. No. To je super. Má, máte mm. nějaký uh, třeba etický kodex nebo takového? Jo, jako snažíme, jasně, jako nechceme, nechceme dělat žádný kampaně jako na, taga, na tabák a, a To takové. byla ta velká kauza, že jo, mm. s, s influencerama, myslím, jasně. že to bylo ten rok, dva zpátky, že mm. kolem bar, varu. No, kolem varu to jak bylo. Jak by o tom natočil uh, velký video, jo. Myslím, že Aky mm. to nějakým způsobem že komentovala. Mm. A Hele, no. že vlastně to lidí, nepřiznalo, že to je reklama mm. a vlastně mají uh, pak cílovku, že mladí, uh, děcka, a bylo jo. to hodně jako sporný. Je. Yeah. Yeah. A jako my to fakt stavíme na tom, že vlastně celý jako influencer marketing je je položený na tom, že ti lidi prostě musí těm influencerům jako důvěřovat. Mm -hmm. A na tom je to celý postavený. A ty jakmile, jakmile tu důvěru sklameš tím, že prostě tam nějak zaobalíš reklamu a ti lidi na to přijdou, no. tak prostě končíš. No. A, a nehledě na to, že jako nám to je i plně jako proti srsti, ty chceš dát těm lidem vědět, OK, je tady reklama. Ale ty se můžeš sám rozhodnout, jestli chceš konzumovat, nebo ne. No. no a to tady taky jako na začátku vůbec mm. nebylo, takže za to jsme se teda slízli obrovské množství jako negativity a hate true a tak, protože my vlastně, když jsme přišli, tak, a, tak najednou vlastně ta reklama tady byla, protože to lidi jako řekli poprvé. No. Víš, takže se to tak jako pojilo. Aha, přišlo Elite Bloggers a najednou je všude reklama. Aha. Ale ti lidi už jako nevěděli, že tady ta reklama byla, ale oni ji prostě neviděli. Tak nebo teďka z nedávný doby něco s tím Lenorem, taková. Jo, hele, jako vždycky se něco takhle jako podaří, když jo. to tak jako řeknu. To Mastercard, ale... že to byla taky jako kauzička krásná. Víš, že jako těch kauzí, je hodně a to je po celém světě. A, a já si myslím, tak že... Ty lidi sami sebe, že jo? Jako... jo ale <laughs> jako, je to prostě na nich jako co si vyberou a jak to budou prezentovat a víš, jako, jak prostě ti lidi jim důvěřují. No. Je, to, je, to, prostě celý postavený tady na to. No. A... Pokud ty to jako, ten let je fakt jako tenkej, takže pokud mm. jako praskne, tak ty už se z toho jako těžko vyhrabeš, no. Takže i naše role je taková, uh, samozřejmě ty blogerky a influencery, jako edukovat a, mm. a radit jim a, a nejsme jako jejich rodiče, takže jim prostě nemůžeme jako říct, ale tohle nedělej. Ještě. Ale oni mají vždycky jako právo veta na jakýkoliv kampaně, takže když se jim jako něco nezdá, tak to, to vůbec nemusí dělat. A hlavně i to, s tím jsme jako přišli a co bylo možná trošku jako jiný, bylo to, že u nás si prostě ten klient jako nekoupí pozitivní recenzi, což taky jako bylo vnímaný jako docela jako divně na začátku. A ti klienti říkají, Tereza, tak já tady zaplatím a já kupuju vlastně jako zajíce v pytli. A, a, na tom je to taky postavený prostě, jo? Že, že, ty jako musíš říct fakt ten jako upřímný jo, názor. a když, když tu značku jako nemáš rád, tak taky nepropaguj, nebo, ji a... nebo, nebo vyzkoušej a řekni jako, konstruktivní kritiku, která je ve finále mnohem jako lepší, než když prostě všichni píšou, jak je to super, jo? Mm. Takže to byl taky takový trošku kámen úrazu, na který ti klienti jako na nás koukali, se se jako zbláznili, jo? Mm. Ale... To je to, proč to funguje. A to je proto, proč influencer marketing funguje mnohem líp než jakýkoliv billboard, kde ty fakt ty lidi nafotíš a nastimuluješ prostě nebo víš, na, naaranžuješ jako do těch situací. Ale no. uh, já to mám tak, že propaguju několik značek, samozřejmě bez nároku na jakýkoliv honorář. Uh -huh. Prostě každému říkám, jaký piju zelený čaj a jaký piju žufánku v ten. Uh -huh. A vlastně to dělá ohromnou radost propagovat ty brandy, které mě jsou blízký. Uh -huh. A je to pro mě jako. Vlastně, že, že strašně pomáhám těm, co to dělaj dobře. Jasně. Jo. Že jako to dává smysl. Hele, důležitá otázka. Mm -hmm. Potřebuji od tebe radu. No. Protože, uh, já potřebuji vlastně v Americe to samý. Mhm. Mm potřebuji dělat v Americe teďka influencer marketing, protože když knížku nazdílí nějaký influencer, že jo, který bude mít uh, řádově miliony třeba followerů, tak to může udělat strašně moc. A Tak se může možná se to toho trošku moc, uh, Tak se to možná trošku prodat. <laughs> má tady někdo v Česku vůbec zkušenost i jako se zahraničníma influencerama? No, ne. Nebo, Nebo to respektive hele, my, my jako pár ad hoc, ad hoc kampaní jsme dělali. Je to mnohem náročnější, protože my i to zakládáme na tom, že my vlastně, když s těma influencerama pracujeme, tak je fakt známe. Známe ale. je tak, že prostě fakt jako za ně dáme ruku do ohně a víme prostě, že tu kampaň zpracují dobře, že bude prostě v termínu a tak dále. Kdy, jako my jsme schopni pracovat s influencerama téměř celého světa, dělali jsme kampaně s nějakýma německýma blogerkama, s norskýma hmm. blogerkami, s polskýma, dokonce jsme dělali návrh i s nějakýma americkýma, ale je to jako náročný, protože uh, ty jejich ceny jsou za úplně tak. astronomický. To je fakt no. jako astronomický. Na druhou stranu ty prostě platíš jako za, za, ten, za ten zásah, ale uh, je to náročný jako hodně, hodně drsně vyjednat. Jenom abychom to třeba řekli, kolik to je, tak já mám nabídky no. na 10 tisíc za post, deset tisíc dolarů za post. 10 tisíc dolarů za post, no a to musí být zásah už, jak se to pohybuje. Uh, přesně nevím, Přes, přesně jsem to úplně uh, mm -hmm. nepočítal, ale myslím, že tam bylo jako už v milionech followerů. Mm -hmm. Ale jako um, samozřejmě, že člověk prostě no, mm. jako vysolit 250 tisíc za jeden post je trošku jako už pro mě... To musí být sakra jisté, Jasně, že to no. bude A navíc to nejsem, že velký brand, jako chápu, že mm. když velký brand na to má budget, tak jako vysolí, mm. ale já jako tady spisovatel uh, z České republiky platit uh, no, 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 americké no a... ale, ale, jako asi, to, asi to budu se otestovat a vyzkoušet, protože jako já jsem teďka v té fázi toho... No a potřebuješ takovýhle na veliký zásah? Jako nepotřebuje, hmm. nemůžeš si tam vzít nějakého jako menšího influencera. Tak to je vlastně to, co který je víc teďka... jako targetovaný, zacílený prostě na tu skupinu, kam jako ty potřebuješ. To je možná moudřejší, moudřejší rozhodnutí. Jako no, to, nějaký... to tak, no občas jako, a to i tady firmy jako koukají, vždycky, přijde a říkají, Terezo, my chceme prostě, 300 tisíc followerů a tohle, a my potřebujeme to vykázat hmm. jako, víš, někam nahoru. A ty mi říkáš, no ale... Prostě to je vlastně mnohem lepší, když vy použijete někoho, kdo fakt má jako líp zacílený cílený to publikum a vlastně ušetříš mnohem víc peněz a funguje to vlastně mnohem líp. Takže mě to vždycky jako ve srdce, když oni ti řeknou, ne, my prostě potřebujeme tak obrovský zásah. Mm -hmm. Takže někdy je prostě lepší jako vybrat někoho, kdo fakt jako ví, že tam ty lidi mají. Ale právě ten. Děkuji za radu. No to já nevím, to jestli, jestli jako to je <laughs> jo, to je drahý. <laughs> ale No ne, víš, 10 000 jako, že... dolarů, děkuju. <laughs> <laughs> tak teď už si to postupuješ no, moc koupit. No. <laughs> Či před desetí minutama sml... Ne, ale někdy je to fakt jako... Něk... Prostě tam hraje roli taková ta, takový to něco, co my ani úplně jako nedokážeme pojmenovat. A to je to, co ty nepoznáš ani z počtu followerů, ani jako mm. z toho, když si ten profil trošku projedeš. To poznáš prostě z toho, když, ten, když toho člověka fakt jako sleduješ pár mm. týdnů, měsíců. Vidíš styl komunikace, vidíš, jak on komunikuje, vidíš, co mu tam ty lidi píšou, jak to píšou, jak s ním komunikovat. A to něco prostě, když to jako rozpoznáš a když vidíš, že to je ten jako influencer, který má tu sílu, tak to je ten, se kterým ty chceš pracovat. Není to fakt jenom o těch číslech. Jo. A to je tak strašně jako důležitý faktor, na který jako obrovské množství lidí zapomíná a který naprosto se ztrácí. Teďka je obrovský trend jako různé platformy, jo, že, že platformy, které nabízejí influencery a ty tam zadáváš kampaň, jsi prostě značka a jdeš tady na tu platformu a řekneš, já chci 30 000 jako followerů. To jsem zaregistroval a, taky, no. Jenže tam ti chybí tohle ta autenticita, hmm. to prostě něco, co ty no, prostě skrz ty počítače nenajdeš. Hmm. A, ale na to je to celý založený. A bez toho to jako nemůže fungovat prostě, no. Takže zkus se na to podívat takhle, no. Zkus fakt jako si vybrat někoho menšího, ale někoho, kdo tu sílu opravdu jako má, no. Já, nevím, já to asi jako špatně popisuju, protože ono se jako ne, nedá moc jako ukopit. Třeba v Česku se nám to ale... strašně hezky povedlo, že jsme knížku uh, dali jako dárek mm -hmm. a vlastně jako skoro všichni ji nazdílili. Mm. A bylo to strašně taky jako přirozený, protože mě tady z toho Česka zná, já znám Jasně, je a jo, není to jo, takový jo. jako, že posílám cizímu tamhle člověku něco. Takže Jasně, to Česko mm. mě se hrozně líbí a čím dál tím víc mám Česko radši v tom, tad jak dobře, jsme tady taková jedna rodina. že no. vlastně ve výsledku se tady jako všichni známe tad a, taky a je pravda. pokud náhodou někoho neznáš, tak znáš deset lidí, kteří ho znají, že jo? Jo, jo, takže vlastně pravda. to je jako mm. taková jedna tady malička, maličká parta. A mě to strašně na tom baví, že vlastně člověk uh, má takový ten komunitní furt hmm. feel, že někde jdeš a potkáš někoho známého. a zase jdeš To, to se ti v New Yorku nestane, ne? To nebo... se v New Yorku úplně nestane, no. Já jsem to v Norsku taky neměla. No. Strašně mi to chybělo, jako. Tak to... Byl, to, byl to ten uh, jeden z důvodů, proč, proč se vrátila i sem? Uh, no, hele, taky. Jako tam těch důvodů bylo hodně, hmm. jo. Já jsem, já jsem se jako zase tak vrátit nechtěla. Já jsem, furt jako, já jsem to totiž trošku brala, že já jsem to jako nedobojovala tam, víš, já jsem prostě furtila jako A tam něco tohle, jako dokázat. To je, je moje téma. Jo, jo no. Jako, no vidíš, to jsme na to natočili. Já, já jsem zase sice jenom půl roku, takže pět let půl roku je rozdíl, hmm. jo, to jsme desetkrát díl. Ale já už teďka cítím, že bude hrozně těžký se vracet zpátky s tím uh, nedobojáváno. Hmm. Respektive hmm. prostě pravděpodobně to tak skončí, jako ono, ono jako by, uspět v americe je těžký hmm, no konkurence to je, je tam to to se nedá no, jako a jako hmm. Samozřejmě nikdo tam úplně není zvědavý na nějakost z Česka, jako takhle. No ale je, češi, to musíš vědět. jako mě něco v tom jako pomohlo, je, že já jsem to přestala vnímat, jako, že já jsem jako z té bitvy utekla, ale já jsem a. začala bojovat někde jinde. Jo, okay. <laughs> Víš, jako, že, ale docela jako dlouho jsem si to tam jako nesla, víš, mm. jako v sobě a říkám si, tak já jsem vlastně jako odešla a vlastně jsem to tam jako nedokázala, nebo víš, ale pak jsem si vlastně řekla, že se možná jako bojovala na špatný frontě. Že možná to, no. co se tam jako všechno dělo, a já vím, že jako všechno to k něčemu vedlo. A tak se tě to zocelilo, no, takže jako, si tě s nás Já bych nikdy ne? nevydala knížku, že jo. Já prostě já kdybych tam tu práci našla, tak já vůbec nemám o čem psát, že jo. Protože to by byla taková nuda. Jo. A víš, bylo by to tak jako... Prostě takový plitký. No, takže jako všechno má nějaký svůj důvod. Ale s tím nedobojováním je prostě pak důležitý jako vidět, jestli fakt bojuješ na tý dobrý straně, ještě <laughs> to takhle jako řeknu, Jestli oceánu. Jestli nejsi náhodou na temné straně síly. třeba, no, no. To je podle mě taky velký téma, jakože hodnoty a jsem kdysi, nebo kdysi, zase před rokem vykop iniciativu Hodnotový Česko, mm -hmm. protože mně přijde, že jako jedna z věcí, který tady uh, docela chybí, je věci, které by lidi spojovali a ne rozdělovali, Jasně, že se úplně neschodneme se všema lidma uh, koho hovořili za prezidenta, ale mohli bychom se třeba shodnout na tom, že když by bylo laskavější, že všichni z toho budou víc happy. Mm -hmm. A právě pro mě téma hodnoty je by strašně, strašně důležitý. A teďka mě dělá vždycky radost každý influencer, který se o nějaký hodnotový obsah snaží. Mm -hmm. Strašně se vážím Kovyho, co dělá prostě pro tu uh, mladší cílovku. No jasně, určitě. Mm -hmm. Spoustu edukativních mm -hmm. videí, prostě nádhera, jako no, takhle by to práce. mělo být, jako ty, ty, lidi prostě musí jako pochopit, že tu sílu fakt mají. Mm. A, a musí, fakt jako musí s ní jako pracovat, jo. To prostě fakt jako, to je obrovská zodpovědnost, je? jako když tě fakt sledují jako mladí lidi hmm. a opravdu jako ty ten vliv na ně jako máš velikej. A takže já bych si přála, aby tady bylo víc ko kovíů. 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 Jak to jeden koví, dva Dva, kovy, dva kovy, kovyové, jako, no, prostě víš, lidi, kteří jsou jako ano, kově, no. tak, tak. A tady, jako pár jich tady je, nebo pár, jako jsou tady desítky lidí, kteří to fakt jako dělají dobře a jsou si vědomí toho obrovského webu, no. Já jsem se zrovna bohužel... si s dneska psal a tak jsem mu, úplně nezávisle na tom, se bavíme, tak jsem mu tom, balíme, mm -hmm. tak jsem psal, že mu hrozně děkuji za to, co dělá a, jo, a prostě ne, úplně jako... Kovy je skvělej. S Kovy bych si taky mohla vyprávět, jo, nebo povídat, tak hodiny, hodiny, no. Já jsem měl jako hosta v Deep Talks a mezi uh, prezidentskýma uh, vlastně jo, jo, kolama já jsem a no. to, to, byl, to byl jako krásný rozhovor pro mě, jako, to, jsme si, to jsme si hezky pokecali. Jo. No, já fakt jenom jako doufám, že těch influencerů jako tady toho typu tady bude prostě čím dál tím víc. No se naklonujeme k klukama. A že... ne, my je musíme vychovat, my je jo. musíme jako, my ne. musíme dát nějakou tu motivaci víš. A já jsme měli krásný moment, kdy jsme dělali konferenci leadership, mm -hmm. uh, teďka poslední v Praze. Mm -hmm. A měli jsme tam strašně zajímavý poskládaný panel, byl tam právě Tomáš Šebek, lékař bez hranic, uh -huh, uh -huh. byl tam Kovy uh -huh. a byl tam Dan Landa. Uh -huh. A vlastně Dan Landa si poslech tu přednášku Kovyho a pak vylez na to pódium a říká prostě, to je naprosto neuvěřitelný, já v jeho letech jsem dělal takový kraviny, byl jsem takový tele a podívejte se na ně. A vlastně <laughs> hrozný hrozně jo? nádherně, jako v rámci improvizace, uh -huh. tam vlastně kovy mu vystřih krásnou poklonu. Pak jsme tam v backstage skonzumovali trochu absintu od pana Fánka. <laughs> Není to placená reklama. <laughs> a nebylo to strašně, strašně, krásný, strašně krásný zážitek a jo. tohle mě dělá hroznou radost. Jo, jo. Já, já taky jako, taky z toho mám jako radost, když pak vidíš, že ty lidi opravdu to berou zodpovědně a, a že tu přidanou hodnotu to má. No. Hm. Jako trochu, trochu mě čílí fakt, že v dnešní době spíš lidi jako na influencery jako úplně, úplně to nemá jako dobrou pověst a, a víš, je to takový, je to takový vlastně jako zvláštní, no, že vlastně do médií hmm. i, i do různě tady těch různých jako afér se prostě dostanou spíš jako jiný jména, no. kterým podle mě by se ten prostor dávat jako neměl takový, jak si, jaký se jim dává. No. Jo, tak jak nejsme moc uh, v oblacích, No. nebo jak nejsem moc tak to pojďme trošku osolit. Hmm. Já si myslím, že v lidé s čem je fakt taky špatný, no. Hmm, jako Že, jasně, že, že jasně. vlastně uh, spoustu, že Instagram, to je moje oblíbená studie, kterou opakuju v hodně podcastech, že vlastně zjistili, že uh, bytí na Instagramu, čím tam je člověk díl, tak koreluje se s vyšším rizikem úzkostí a depresí. Hmm, děkuji, protože je tam to porovnávání hmm. a vlastně uh, pro spoustu těch lidí vidějí pak, že někdo jezdí na víc dovolených, má hezčího partnera, větší auto hmm. a vlastně je to, to porovnávání zabiják spokojenosti. Hmm. to je právě strašně těžký, že to je o tom... Že ty jsi ty o tom mluvila jedno... v tom jednom svém podcastu. Já tady jsem o tom, o tom mluvila, jsem, mluvila, no, jsem, protože, protože, protože... se na to vzpomínám. Protože čeče, mě přijde, že ten výběr těch lidí, který ty chceš sledovat, je fakt na tobě. Jako no, tobě nikdo já... jako nic, víš? Podle mě na to... Je... nedá, nebo mm -hmm. neříká tohodle sleduj, nebo tohodle no. Já jsem si myslím, že to jako primárně pramení z těch lidí, koho chtějí sledovat. Ale nepřijde mi, že je to jako chyba Instagramu nebo mm. jako té platformy, ale je to chyba toho, jak ji používáme. prostě. No. A no je prostě, jasně, že, prostě že máš pravdu, že je to prostě, ty si složíš tu mozaiku mm. z těch puclů jako a, a najednou prostě máš z toho obrázek, který je naprosto jako idylický. No, no. Ale já nevím, já možná to tím, že v tom jako žiju a že ty lidi znám a že fakt hmm. jako s hodně lidma se stýkám osobně a, a vidíš to, jak to je a jsou, jsou taky lidi, kteří se fakt jako snaží stílet tu realitu. Někdo to dělá až úplně do dalšího toho extrému, protože prostě víš, už jako zjistil, že to funguje mnohem jo. líp, tak už to zase není hmm. pravdivý. Hmm. Takže jo, je to takový, je, je to zase... Přemýšlím, no, uh, jsem chtěl k tomu říct jednu jakoby věc, to jsme řešili Myslím, že s Johanem uh, Mádrem jsme vlastně bavili o tom, že uh, je tam určitá... Vlastně jsou, jsou obecně dva, dva typy lidí. Jedny, co mají fixed mindset, hmm. který se projevuje tím, že právě se cítí špatně, když vidí úspěch ostatních, hmm. tak ty to může hmm. frustrovat. Hmm. A ty, co mají growth mindset, tak v úspěchu ostatních vidí inspiraci. Hmm. Takže za mě je to strašně moc i o tom, jak člověk má třeba jakoby výchovu nebo jak má nas yes. naskládaný vzorce hmm. v hlavě hmm. a de facto potom sledovat Jednoho influencera pro někoho může znamenat super ten mě motivuje a já jdu kvůli němu běhat a někdo se na to podívá a, a, to... a, a brečí u mm. zrcadla, že mm. uh, není tak krásný mm. nebo něco. A to je člověk možná můj problém, že já se nedokážu žít do těch jiných lidí, protože mě tak. prostě úspěch jako motivuje. Tak. Jako neuvěřitelně. Tak. Takže proto já to možná tak jako bráním víš, protože. Aha. Pro mě je to jasně jako úplně jako jo. motivační, když vidím, jak se lidi mají jako dobře, no. Jo. Jako blbý je, když ty se sám jako cítíš fakt blbě, když mm. něco se ti jako nedaří a, a víš, a teď se to jako nakumuluje a teď, když prostě na ten Instagram a vlastně tam vidíš, jak... Ty lidi se mají fakt jako dobře. To je, to je podle mě jako. To a to jako je, ale trýznění, podle mě asi bude většina lidí. Podle mě je to furt v Česku. No, já si myslím, že většina lidí bude tak, který nebude hmm. úplně jako by. Hmm. No a proč? No, já mám jako neuvěřitelně vyselektovanou skupinu lidí, no. která mě sleduje. A je úžasný, když ty lidi se třeba někde jako potkají, nebo víš, jo. když třeba má někde autogramiádu, tak ty lidi prostě se třeba baví mezi sebou. To jsou prostě tak jako typově podobní lidi. je hmm. To naprosto neuvěřitelný. Hmm. A to jsou ty, kteří vlastně najednou ti hrozně často jako píšou, jako konečně to má někdo stejně jako já. Jo. Víš, že si připadají, že jsou jako divní v té jejich skupině lidí. Tak. kde jsou ty lidi třeba pesimistický, víš, nebo to, nevidějí, nebo se jim snějou za ty jejich tak sny. Krásná no. vlastně na, na, na té době, že pak máme dřív nebo jednodušší, jednodušší než kdy jindy se takhle zhlukovat. Mm. Podle mě to mají stejně tak ty fanoušky toho Ortelu, kteří se sejdou na tom náměstí a říkají si to sami, jo, konečně. Jo, konečně. Jo, konečně. V tomhle jsou ty platformy skvělé. Jo. Jako jo. A, a je super, když se to z toho online převede do toho offlineu. A to je třeba můj takový další jako projekt zatím teda v mý hlavě, ale já bych prostě fakt ty lidi chtěla jako někam dostat do offline, aby se jako potkali a umožnit jim prostě to, aby mohli prostě nějak se jako dál stýkat třeba i bez toho, než bych tam já jako hrála nějakou roli, hm. To je takový takovej naivní plán možná. Ale přemýšlím na tom lehce podobně, já jsem chtěl teďka udělat první uh, Deep Talks live, uh -huh. že by to vlastně bylo tak, že my bychom se taky třeba bavili, a tady by ale lidi... byli by tady lidi, no. kteří by mohli třeba, to je, do toho zasahovat je, no. a pak třeba se k nám připojit a dát si taky čaj a nějak to jako. To je, moje tajný, to je, to je můj tajný projekt, který si teda teďka už řekl, jako okay. <laughs> ale to nevadí, to nevadí, to nevadí. Děláme to a to bychom mohli dělat spolu. Jo, můžeme. To můžeme, mě, že ty jsi furt v New Yorku, ale. Tak můžeš je do návštěvu. <laughs> že tam někdo je podle mě. Jo, pár lidí, jo. Ne, ale no, jako... přijde To je skvělý koncept. To je fakt uh -huh. super koncept, protože uh, protože to je přesně to, že. Ty tam ty lidi budeš mít hmm. a oni pak si dají skleničku vína a zůstanou tam a prostě seznámějí se. Já jsem furt ale řešila jakoby jednu věc a to je to, jak ty jako prolomíš ty ledy mezi jako nima, a teď, když jsme letěli... máme k tomu tady speciální tady... A jako že ty se tam nalejvali <těk> jako mezi sebou čaje. Do <těk> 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 No ne, a Joni a se mi smála, protože já jsem říkala, hele, a bylo by blbý, když já jim řeknu, tak a teď všichni jako pozdravte partnera po vaší levici, víš, nebo... Já říkala, hele, ty, no, ty nemůžeš nutit ty lidi. No, jak na těch amerických těch takových guru, těch tak těch je to... No, po, podle, mě, ale, možná, podle mě, podle no. mě když tam budou lidi z této cílovky, tak vlastně nebude potřeba ani tolik snad pobízet, ne? No ne, já si jsem ře... přišla s takovým jako blbýma nápadama, víš, jak v Ambiente ty doma máš ten červený ten jo, a jo, ten, jo. ten zelený. A já prostě tam nemůžeš značkovat jak, nějaký, jaký děti, Aha. jako single, ne, chci se bojovat. No. A to je jedno, to je prostě něco ještě, co jako musíme dotáhnout. Ale, ale, myslím si, že přemýšlím dost podobně a myslím si, že je to super. A hmm. já se těším, až to uděláš, protože já tam ráda jako přijdu. No, super. Mně no. se hrozně líbí. totiž jedna věc, že uh, já mám hroznou radost vlastně z jiných podcastů, českých. A no. ani jednou jsem necítil nic jako závis nebo negativní uh -huh, emoci. Uh -huh. Mně to naopak přijde jako strašně super. Protože já miluji podcasty americký. Uh -huh. V Americe, že jako je to velký trend. A uh -huh. Hrozně to roste. Si uh -huh. podcasty tam poslouchá úplně každý. Je to snad možná ještě větší trend než jako YouTube. YouTube nebo já, prostě, myslím, že že jakoby, já myslím, že už dávno jo. Já myslím, že už dávno jo. Uh, YouTubeři pro dospělí jsou podcasteři. Uh -huh. A my jsme tady v těch plenkách vlastně de facto nebo jako. A As, asi to vidíš na těch grafik, že, že nám to uh, roste, že jo? Mm, a je to vlastně mm, ten začátek. Mm. A já mám hroznou radost, že kdokoliv vlastně přivede uh, lidi k podcastům, tak vlastně, že jako, to je stejně, jako kdybychom si na jedné ulici otevřeli dobrou restauraci a teď už otevřeli klič, dobrou jo? restauraci vedle ale, mě. Ale, a... No, ale já to vnímám úplně stejně. A to se mi snad nestalo na žádné jiné platformě, protože jakmile já jsem ten podcast vydala, tak mi uh, tak psal i Dan Tržil velmi mm -hmm. rychle, říkal je to super, prostě jo. A byl takový fakt hezký, jako milý a myslím si, že a, a ty jsi mi pak psal a jo, je to takový myslím si, že to je jako jedinečný yeah. no, že se že, že to moc jako ne, ne, nikde jinde nestává nestalo se mi, že by mě někdo na Instagramu jako napsal, jo super, máš dobrý Instagram protože prostě no, tam yeah. konkurence je obrovská všichni jsem tak trošku jako šlapou po hlavě a tak. To je pravda. Ale myslím si, že jako já, to, já ti nechci brát tu iluzi, ale myslím si, že je to kvůli tomu, že je nás tady fakt tak strašně málo. Že to přijde. Že, že si myslím, že, že vlastně, každý, kdo kdokoliv o tom mluví, tak prostě když je nás tady pět, to je tak pravda. Jestli, že no. si pustí no, no, vlastně. že nás tady bude 100, tak si úplně mm. <laughs> že to bude tak růžový. Ale nechci ti brát iluzi, většinou no. jsem to já, která je ta v těch oblacích a myslím no. si, že lidi myslí to dobrost světa. Já taky, v ale... pohodě. Tak ne. Ale je to fakt dobrý, jako to máš pravdu, že, že že je to skvělý a je to takový jako milý. Třeba Dan Tržil mě taky na začátku strašně moc pomohl, mm -hmm. takže on si vlastně jako by na sebe vytvořil velkou konkurenci, ale vlastně my spolu máme super sták, že jo. Takže on mě vlastně jo. vybudoval, a nastavil to mě je? všechno. Hele a teď my to i říkáme jako jako v Elite Bloggers, když jako my bychom prostě potřebovali nějakou jako konkurenci, aby jsme mohli i jako růst, jo, mm. jako ale v dobrým, jo, prostě já to mám možná z toho, jak jsem prostě fakt dělala dlouho sport, tak ty prostě potřebuješ jako mít někoho, kdo ti jako žene, jo, mm. a když jsi prostě nejlepší a jsi tam jeden, No tak co, tak prostě se jako neposuneš dál. Jo. Když je, jako podle mě je to fakt jako potřeba, ale to, že si pak jako po těch závodech podáš ruku a když, když spolu na tylo, tak to je naprosto jako skvělý. Takže jo. myslím si, že je to hodně jako podobné i v těch podcastech no. Uh -huh. A jsem za to fakt ráda a, a zatím, zatím jste tady teda vy dva pár dalších. <laughs> tak možná by hodně lidí s tím začíná, hmm. nebo respektive začínají s tím firmy, lidi si s tím jako, jo, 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 jo. jako koketují si z podcasty. Hmm. No a hodně influencerů mm -hmm. teďka do toho začíná šlapat a, a já tomu naprosto rozumím, protože třeba pro mě osobně bylo pak uh, jako neuvěřitelně těžký věc těch jako zajetejch kolejí té Terezy in Oslo, která mm. prostě píše dlouhý články a tam hezký fotky, víš, že to takový jako, už jsem to prostě měla úplně jako nastavený a úplně jsem byla tak v takový jako, v takovém jako zacikleném kruhu toho, že já prostě nemůžu prodat to co jako fakt jsem, hmm. jo. Nebo i když jsem se jako snažila po ty fotky psát nějaký jako dlouhý komentář a tak, tak prostě stejně to nenahradíš, to jo. mluvený slovo No mě a to tu přijde daleko osobnější vlastně. Jo, je, je, to, je, je to takový, jako jak já když, já když jsem tě poslouchal v tom New Yorku, protože já tam mám, že ho, já jsem byl třeba tři týdny úplně sám, že moje kolegyně, s kterou tam jsem odlítla do Česka, já jsem byl mm -hmm. tři týdny sám a jasně, že občas potkám nějaký Čechy, Často potkám si hmm. mám hmm. tam kamarády, ale ne takový ty hmm. hluboký. A pak, když jsem si pustil nějaký podcast, tak mě to vlastně přišlo jako hrozně jako ten teleport do toho Česka. Jo, Číde si, že s hrozně jako na jo? jo, přesně na tak. A hmm. to, to podle mě ten YouTube m, úplně neumí. Nebo, oh, ty, ty... Je to jiný asi, protože já nevím, no, jako jako podle mě ten člověk je ti blíž tím, že ho prostě posloucháš a máš ho fakt v těch učí, uších většinou, i když ty statistiky hmm. taky jako ukazují něco jiného. Že jiný. to někdo žehlí. Jo, jo, že to má jako myslím si, že je to snad 40 na 60 procent. Hmm. Víc uh, poslouchá Mysl nebo víc žehlí? Ne, myslím si, že, jehle teď abych ti nekecala, ale myslím jo. si, že jako, myslím si, že je to, si to dobře pamatuju, tak těch 40 to má v těch uších jo. a 60 to má na hlasitu. Takže, ale i v autě, tak to se do toho počítá, nevím. Jo. No. Ale i tak je to vlastně možná tím, že jsme uh, jako děti poslouchali pohádky. že jo? Jo, jo, A Mluvený jo, slovo jo, to vlastně to je jo. strašně. Já, mám, já bych se hrozně uh, rád naučil mluvit jak takový ty rozhlasový vypraviči, na no, ten český těch, rozhlas těch, takový jako ty bláze. prostě. Uh, <laughs> no ty, které vlastně začaly mluvit a už, už prostě automaticky člověk se naladil do toho, mm. že ten hlas straš, dělá strašně moc, že jo? Asi jo, asi jo, čeviče. Jo, mě je fakt, že mě pár jako lidí psalo, že u toho podcastu usíná, tak já jsem se nejdřív tak jako naštvala, <laughs> ne, to ne, ne, naštvala, ale říkám, tak to je tak nudný, že ty lidi jako u toho usínají. A oni pak mi to jako doplnili teda, že ne, že Stražký. ten hlas vlastně jako uklidňuje prostě jo. a že jako hodně dětí prej u toho usína. Říkám, tak já jsem to jednou zkusila na Biliama A absolutně to teda nefungovalo. Já začala říkat, máme. Chudinka ještě maminku posílá na Pusti na dobrou noc. Ne, my jsme v autě, my v autě na D1 a on jako fakt plakal a nemohl usnout a už jsme prostě potřebovali, aby usnul. Tak já říkám, jenom, ja, tak já tam pustím můj podcast. No tak to byl skvělý nápad, jak jsem pustila podcast, bylo to fakt jako na hlavu prostě. A video, máma, No a neusnul, takže našel si na našeho syna to nefunguje. <laughs> tam pustila tebe to třeba, pust, třeba by to zabralo. Pust, pust mu deep talk a bude mít z toho deep spaní. <laughs> deep sleep. <laughs> Hele, ještě jsme nerozuměli knížku vlastně, takže mm. uh, to by mě taky zajímalo, jako, jak mm. pro to bylo náročné. Tak jako blogerci se ti píše dobře, ale jaký je ten rozdíl mezi psaním blogu a psaním knihy? No bylo to hrozný. Jo, děkuju, to ano, no. ano. <laughs> znamená to souhlas. No, a já jsem to vůbec nečekala, že to bude tak těžký. Hmm. Fakt to, tak ty o tom jako můžeš vyprávět sám, ne? Jaký to bylo pro tebe? No, tak to samý, že jo? Jako no. to nejtěžší věc asi, co jsem kdy dělal. Hmm. A opravdu jako... Uh, já jsem předtím psal články taky. Hmm. Pár, nebo zase, že, že, bych nějak hodně psal, to ne, ale pár článků jsem napsal. Hmm. A vlastně jak ten článek jako ukončíš a pošleš a máš hotovo. A máš zpětnou vazbu. A máš to vazbu. je to, co mi tam strašně chybělo. Jako, tak u ty knižky, že jako, já jsem to psal asi dva roky plus minus a teďka ty dva roky jako napíšeš vtip, nikdo se nesměje. Jasně. Uh, a potřebuješ k tomu dá tu strukturu a vlastně to není o tom jako jeden stavební kámen, a musí to nějak do sobě hmm. zapadat. Jo, já ti fakt rozumím, jo, protože panoc. fakt to bylo těžký. Hmm. Jako asi nejtěžší u mě bylo podle mě to za prvý to nějak jako uchopit prostě a já jsem jako měla nějaký přehled z toho, jak by to mělo vypadat a tak, nebo představu. Ale to, že prostě pro mě tam nebyla ta zpětná vazba, na který no. já jsem asi svým způsobem závislá Víš, že prostě já to fakt jako mě no. to poh pohání jako dopředu. A prostě ten jako text 300 stránkový bez toho, aniž bych tam jako měla nějakou zpětnou vozbu, hmm. tak prostě fakt jako dát dohromady bylo jako náročný. No, ale a jak dlouho jsi to psala? Strašně dlouho. Já jsem do první nabídku dostala v roce nějakých, kde to bylo, 2013 dokonce už, od Albatrosu. A, a pak jsem to psala, pak jsem to dlouho nepsala, pak jsem to zepsala. No a jediný mu deadline, který já jsem byla schopná dodržet, byl prostě, když já jsem otěhotněla, věděla jsem, že mám 9 jo. měsíců a pak už se nezastavím. Takže, přátelé, pokud chcete napsat knihu o máte <laughs> ne, ne, 9 no. měsíců, dopíšete a pohoda. To je, to je blbý, že na tu druhou půlku jako to ne, neplatí, že jo? <laughs> ne, ale poprač, jako to byl jediný fakt můj jako deadline, který jsem byla schopná dodržet. Jo. Takže já jsem prostě, já jsem byla fakt, jsem má v devátém měsíci, měla jsem asi tři dny do termínu a do Dělala jsem poslední jako korekce. Přečkej, do termínu knihy nebo do termínu porodu? Do termínu porodu. No, do termínu porodu. A dodělala jsem poslední korekce prostě a vůbec nechápu, jak se jako zvládla. No, ale, ale evidentně jako jo, no. Ale je to fakt těžké, hmm. Je to nepředstavitelně těžké. Ale já si přesně vzpomínám, já jsem měl několik momentů, že jsem se třeba v noci probudil. Fakt jako ve dvě, ve tři ráno jsem se probudil. No. A chtěl jsem jít k tomu notebooku a zmáčknout takhle ten shift delete ne. a natrvalo to prostě smazat a ulevit no. si to břímě no. prostě a říct si prostě, tak jsem to nedal. Hmm. Ale z nějakého důvodu jsem si vždycky říkal, ale tak ještě jeden den to půjdu. Hmm. A já jsem jako vlastně skoro za celou dobu toho psaní jsem nezažil moc pozitivních emocí. Hmm. Protože na začátku, když jsem jakoby psal, tak já jsem vlastně nevěděl, jestli se to někomu bude líbit, nebude, hmm. takže vlastně máš takový jako takový váků. Hmm. Jasně. Pak jsem se rozepsal, ke konci už se mě psalo trošku líp, ale zároveň jsem se viděl, že ten začátek je špatný. Já jsem začal přepisovat ten začátek a tak jsem to jako několikrát uh -huh, udělal několik uh -huh. koleček. A byl tam přesně ten moment, toho, že ono to není, potom to jenom napsat, pak přišly ty korektury. Mm -hmm. no a, a Ty byly třetina jako... no. nebo Prostě hrozně možná dobrá polovina mm -hmm. toho, kdy mě vždycky vydavatel poslal třeba tisíc úprav. Mm -hmm. A já jsem každou musel prostě projít a říci. Jo, mmm, nebo ne? Jo, nebo ne, přesně. Ale já to chci takhle. A teď prostě jsme třeba měli hodinou debatu nad jedním slovem. Ježí. A já jsem byl <laughs> relativně tak. tvrdohlavý. Já no, jsem říkal si, no. já to tam chci takhle. A ten můj zlatý. Tomáš Baránek, který mě s ním strašně pomohl z Milvilů. Tak on taky napsal knížku, takže vlastně měl tu podobnou zkušenost, tak ten se přemluvá a říká: ne, Petře, takhle se to česky neřekne. Já takhle mluvím a to. No, já jsem byla taky takhle tvrdohlavá a podobně. Já jsem tam taky, a mě tam počešťovali různý slova, a víš, že já si ráda s těma slovama hraju, takže vymýšlím svoje vlastní slova. Já jsme taky měli jako debatu na modrém modrým fjordem. Já jsem chtěla prostě mít modro fjord, protože mě to tak prostě přišlo. No? A říkám, ne, tak může to být jenom modrej fjord. ne, musí být modro-modrej. No, tak, zůstalo? Tak, modro jo, jo. A teď, yes. se, teď se proklínám. Tak to má. Proto... <laughs> tak, <laughs> no, <jo. laughs> <laughs> Když se tady ještě čajček. Ale já už jsem úplně přeputá. To, no, ale je výborný. Je fakt výborný. T Mountain CZ, další jsi brand, taky, jsi který... Jsi taky <laughs> Ne, pozor, jako my jsme, mě vlastně pan majitel T-Mountainu říkal, že jsme zvýšili produkci prostě, nebo pro, prodeje no. Gyokura, protože posluchači Deep Talks to mají V, v diskuzích, co to je za čaj. No, Takže víš. já vždycky tam musím psát. Je to Gokuro z T Mountain CZ a je tak to je, vlastně je, za je další dobrý. brand, která propaguje s naprostou láskou, no. protože... Uh, je to prostě dobrý, jo. Je dobré, je výborný. No. Úplně, úplně. Vůbec nejsem unavená, jsem rozpřemejšená. Tak, tak. Funguje to. <laughs> Vždycky ta poslední fáze uh, rozhovoru mm -hmm. je, je vlastně nejvíc deep a tam se na taky věc, jako je smysl života a hodnoty. Mm -hmm. Tak já u tebe začnu hodnotama. Jaký jsou pro tebe nějaký důležitý hmm. uh, morální zásady, hodnoty, na kterých stavíš svůj život třeba? Hmm. Hele... Uh... No, je jich jako spousta, takže kdybych jako měla vyzdvihnout takový ty, který fakt jsou pro mě jako nejdůležitější, tak je to být opravdu jako dobrý člověk vůči ostatním lidem a, a být férový člověk. Já jsem taková, že já hodně věcí jako říkám na férovku a, a fakt jako upřímně. Hmm. A je to pro mě ohromně důležitý, přestože spousta lidem se to jako nelíbí a spoustakrát to úplně jako nevíde dobře. No. Takže nalakovat prostě ty věci na růžu, ale prostě no, říct fakt by to... jako upřímně. A jako ne tak, že prostě ty lidi jako zraníš nebo prostě jako řekneš věci, které víš, jako že by mohli mohly nějak oblížit. To ne, ale mně prostě nepřijde fér jako jim něco říkat, co není pravda nebo co si nemyslím a přijde mi, že na tom… Když prostě by, by lidi spolu byli fakt jako upřímní a komunikovali by spolu, tak se dá řešit hmm. strašně moc věcí, který, za kterých se dělá jako nafukou se různé jako bubliny a, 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 a pak to vlastně způsobí mnohem víc jako zla. No. Jo, já se daleko víc vážím lidí, kteří uh, mě vlastně ty věci řeknou i krátkodobě, že mě to jako víš, jako že hmm. ta upřímnost někdy fakt bolí, bolí protože no, to, bolí. ale hmm. dobrý kamarád umí být jako i tvrdý. Ty nebude hmm. mazat med kolem uh, no, toho, A to že? je třeba to, co ti norové neumějí. No a to američané už nebo to i, fakt neumějí. Ty, když mluvíš o těch norech, mě to strašně připomíná ty američany. Hmm. Respektuje všechno, co říkal zatím o norech, tak, tak vlastně i moje zkušenost z New Yorku. Jako kopírá, no, Že no. oni taky všechno je awesome, všechno je růžový, všechno je krásný. A ty vlastně vůbec nevíš, na čem a ty vůbec, nevíš, vůbec, vůbec nevíš. Takže já jsem měl křest knihy a teď vlastně chodili ty američani. A říkali prostě, to bylo nejlepší, to bylo super a vlastně hmm. já jsem to vůbec neměl radost, protože hmm. jsem si říkal jako, e, bylo to dobrý nebo to, jenom říkají a hmm. já nedokážu to posoudit, to ne, tím pádem z ne, ne toho to nemám to znáš, tu radost. Hmm. Když to v Česku, když prostě vím, že někdo napíše, hele, to stálo to za prd a deset lidí napíše, bylo to super, tak můžu věřit tomu, když... že Češi hmm. jsou vlastně v tom daleko takový, hmm. Hmm. no. Jo, jako ta upřímnost. Je to těžký, no, je to těžký, protože si myslím, že spousta lidí to má pořád tak jako, víš, zaškatulkovaný, musím říkat, jako, jo. dobrý, jo, víš, a, a podle mě z toho, jako, vznikají mnohem horší věci, než jo, kdyby ty jo, lidi jo. fakt byly, jako, férový a, a nevím, možná to mám, jako, z toho sportu, prostě, fakt, jako, být férový a, uh -huh. a, a tohle třeba zase ti norové naopak, jako, umí skvěle, prostě, bejt, fakt, jako, férový, hmm. jo, že prostě, jako, ta důvěryhodnost, co tam, jako, panuje. Tak, to je neuvěřitelné. Z... To je fakt jako úžasný. Bohužel, když se podíváme tamhle směrem třeba na ten Pražský hrad, jo, tak a, <laughs> no. nějaká férovost. A, no a to je, je strašně smutný, jak, jak jakýsi naši nejmenovaný představitelé, a, nebo když si člověk přiště k tak to není úplně jako vzor férovosti. Já jsem to měl jak do dokumentu jako hosta. Mm, mm. A... No, a... to je průjši. A to je průšvih, prostě no. Průšvěch. A Myslím, i pro tu že... mladou generaci, prostě, že tady ty hodnoty jako prostě v té společnosti nejsou, hmm. ale, ale je to jako na nás, no, je to na nás, na těch to, mladých lidí. To jsem přesně chtěl říct, hmm. že jako pokud máš pod sebou 28 uh, vlastně předních influencerů, hmm. tak máš uh, velkou moc jo? propašovávat ty hodnoty jo, ale, do, do té společnosti. Že? Jo? Ale, ale nejenom skrz ty influencery, i skrz, jako, skrz ty lidi, kteří jako mě sledujou, tak uh, i sami oni mají jo, jako jo. obrovský influence kolem sebe, vliv že jo, prostě na ty jejich jako zase přátel. V Norsku tomu říkají takový jako jungle telegraph, že prostě ty opice si to tam jako, předávají v té džungli. Takže, tedy, že Takže když jako vyšleš něco, tak to no, nemusí jít jenom skrz ty influencery, ale fakt na jako prostě, skrz tu celou jako, společnost. My tomu v přednáškách říkáme takzvaný ostrůvky pozitivní deviace, že vlastně každý ten člověk pak může být ten trošku deviant, který zapálí ten svůj ma, malinký vohníček, který to pak probublá přes tu společnost. A já jsem měl včera nádhernou, nádherný zážitek. Já jsem měl poslední přednášku teďka před odletem v, v Česku, mm -hmm. 800, přes 800 lidí v Hradci Králové. No, tam, a jasný. já si vždycky ptám, kdo byste chtěl žít v Česku, kde by k sobě lidi byli laskavější? Mm -hmm. Přihláste se. Když se přihlásíte, říkám, a kdo to udělá? a ty mají tu ruku nahoře a pochopěj, hmm. že vlastně to je jakoby o nich, že to není o uh, politicí, že to není o právě influencerech, ale že to je o těch lidech, kteří potom těch lidech se musí, musí změnit. Jo, ale tak samozřejmě my na to máme veliký vliv, nebo hmm. prostě ty lidi, kteří jako jsou vidět, ne, ne, ne já, já zase tak vidět nejsem, ale ty lidi, kteří prostě jsou vidět a který, který mají nějakou tu sílu, tak prostě mají, mají velikou jako možnost nastavit to, jak by to třeba mělo no. být. Tak já tě zvu uh, k tomu být další ambasador hodnotového Česka. No, já moc ráda. A máme tři hodnoty. První je laskavost a pokora. Mm -hmm. Což, jako, máš něco proti laskavosti a pokoře? Nemyslím Úplně si. Úplně ne. Pak uh, nějaká oso osobní zodpovědnost, nebo taková ta osobní odvaha jedna, takový převzít mm -hmm. tu zodpovědnost jak za svůj život, tak za to, když uh, vidíš někde hořet odpadkovej koš, tak jít a uhasit to. Mm -hmm. uh, Hezky to, tomu říkal Masaryk, uh, tomu říkal, že Češi mají takzvanou nekuráž, mně se hrozně líbí slovo nekuráž, nekuráž. masarykovská nekuráž, no, no. tak já bych chtěl mít tu kuráž, respektive prostě tu odvahu. Mm -hmm. Myslím, že je to i o tom, co hodně ty říkáš v těch podcastech, odvahu podnikat, odvahu mm, dělat ty věci jinak, žonglovat s mateřstvím a s biznesem. Mm, mm. No, musíš to u mě takovým využít, no. no. A <laughs> to, co nám bylo dáno. Třetí hodnota hodnotovýho Česka je hodnotovýho myšlení. A v době fake news a v době prostě dezinformací, tak uh, za mě mm. strašně zásadní. Protože pak, když člověk vidí, co si lidi raději, i třeba na těch minibazárkách, co si maminky raději mezi sebou, no je. tak mm. je to taky docela to. Tak. Mm. se chtěla připojit do hodnotového Česka, moc ráda, tak moc ráda. dostaneš odznáček, který ještě nemám vůbec hotový, ale jednou ti dám odznáček. <laughs> tak jo. <laughs> imaginární odznáček, který máš. Děkuju, na, děkuju, na, děkuju, dám ho tady. Ambasador <laughs> hodnotového Česka. Výborně. Tak a poslední úplně na závěr, uh, smysl. V čem ty vidíš, že je nějaký smysl tady našeho, našeho života? V čem ty vidíš nějaké hmm. no. ne, naplnění? nebo? No, momentálně asi je to hodně ovlivněný tím, že jsem fakt máma. Tak je to prostě smysl v tom... A blb, to by to tak nebylo, že <laughs> Takže ano. <laughs> předat a, a vychovat prostě dobrý lidi, no. mhm. který, budou, který budou spokojení, ať už budou jak, jaký budou, prostě, a který budou moci jako šířit zase ty hodnoty dál, no, kterým který dáme, takže. To zní tak hezky, že mám chuť na nějaký dítě. <laughs> tak <teda radši> <laughs> no, ale tak ty děti jsou jako, ty jsou to neuvěřitelné, jak ti promění život a, no. a utvrdí tě v těch hodnotách, který jsi možná měl, ale prostě. Ok, popřemej jako... se nad tím. A, a pak dodržíš ty svoje deadline taky. <laughs> yeah, to, uh, poslední, poslední, dobu se mě několikrát stalo, že někdo tak hrozně hezky mluvil o dětech. Ještě jsem teďka uh, se za uh, Tomášem Valou, uh, co řídí si kokoupelny mm -hmm. a měl jsem přesně takovou debatu na pět dětí, tak jsme se bavili o těch dětech no. a to bylo poprvé, co jsem nějaký, jako nějaký záchvěv takovýho toho. Jo, že no počkej, možná... tak já příště vezmu Williama. Jo, A, uvidíš. <laughs> jako v dobrým smyslu. Dobrý, dobrý, no. <laughs> jo. Zále, jsou děti a děti, no. Ne, tak myslím, že to, co jakože děláš, do, dobro, dobrou reklamu mateřství. Jo, tak to jsem ráda, no. ráda. Tak super, já ti hrozně moc děkuji, že jsi, že jsi děkuji se tady za uh, zastavila ke, ke mně na čaj. A myslím si, že bychom někdy mohli v budoucnu vymyslet nějaký teda, uh, projekt live, klidně. No určitě, klidně. Jo, a jo, když jo. budeš v Americe, nebo tak, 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 tak se tak klidně zastav v New Yorku. A děkuji ti moc. Já moc děkuji za pozvání. Se bylo krásně. Super, taky krásně. A vám opět, drazí posluchači, děkuji, že jste nás vydrželi poslouchat. A taky vám přejeme, co máte moc krásně. A u nějakého dalšího dílu ahoj.